Hejzle. Thank you.
je odstavena. Ale na smetanu budeme muset jít na starý nádrž. Proč? Ale neumím smetanu. Takže ne? Nebudu koukat na smetanu odsaď. A budu koukat na smetanu dáme odsud. Tamhle. No tam musíme pěkně podejít Berounkem a jít na druhou stranu. Ale dík pěkně. Thank you.
To byl opuk. Já jdu na druhou stranu, ale rovnou. Thank you.
základ nás uvěznil. Ale to přeběhne, ne? To je jedno, to stíneš přeběhnout. No jo, ale... Nejseš metr nad. Ale i tam. A ty nic se to rozjelo, mi tam bude tak nefřebí. Tak kdybych to podle jej zále zešlo se to vidět. Jseš prdeli. Náklad nám zatarasil trasu, no, ale nevadí ti, že pořád natáčím. On už to stojí, ale víš, takže já to vypnu. Už to točíš, když to stojí. Dobře, třeba mezi tím bude to. To bude blízko. Máš říct, že jede vlak. Kdo si červenej, tyhle? Už jede. Ticho, pouštím. Ahoj. Šere, pouštím. Hi, I'm Iveta. Ticho. Slabý. Dáme,